klopity, lokity, třepity, mlokity, chlop, lotion. Já se vrátím ještě k té Kylie Minogueové, jak se to má správně přechylovat, že ona vlastně napsala tu písničku Locomotion a motion je pohyb a lokomotiva je vlastně lokomotiva, takže Locomotion je podle mě takové jakoby olejové mléko pohybující se po kolejích. A ještě s tím přechylováním, Karle, je to zvláštní, že vlastně musíme přechylovat správně ženská jména, takže vlastně, když slyšíš v televizi nějaký sport, třeba atletiku, a běží třeba žena ze Saudské Arábie, tak ty jako komentátor musíš říct ano, a ve třetí dráze se nám chystá chlabat třaman chlap laplap chlamat rabara chrana ramonová ová. A musí tam být to ová na konci. Dobře. A nebo švédka, hejte, sederšete, linden, čopin, kňopin, genová. Taky tam musí být to ová. Tak jo, dobře. To byla jenom taková odkňočka. Já tě nedám. To je impro, Karle, to je impro. Naučíš se časem, kdyby starší hovou. Zatím jde jenom ten smích. Dobře. Tak prosím tě, koho máme teď imitovat? Někdo si psal o Karla Schwarzeneggera. Karla Schwarzeneggera, takže se do něj pustíš, jak ho vidíš, jak ho cítíš. Tak jo, tak pojďme. Takže... A tu hudbu já bych ji teďka vypnul úplně, aby to bylo dobře slyšet. Tak jdeme na toho Karla Schwarzeneggera. Jasné. Já jsem se vrátil ze své cesty ze Spojených států amerických a tam jsem se byl podívat za bratrem Arnoldem Schwarzeneggerem a ten mě tam vzal do posilovny, jak vlastně bych měl cvičit tu svoji muskulaturu, abych déle... Tak to byl asi Karel Schwarzenegger, bych řekl. Karle, máš k tomu něco? Za mě dobrý, mě to takhle stačí. Za mě dobrý, já zatím koukám, co tady máme dál a myslím si, že po písničce se máte na co těšit, protože... Jako vždycky. Další žádost je, aby jsme zaspívali Pavla Vítka. Oh, to je Pavla super, Vítka, Pavla Vítka si dáme, já zatím tady vysvětlím Danovi, budeme na to mít cca 3 minutky, protože nám budou zpívat Modrý tanci. No, budeme na to mít Modrý tanci.